Dark Nevím všechny. Fox Seal a PR. Jo, pak tady ještě přidají nějaký takový vajco halloweensky, tak já si ho zkusím koupit. Jo, mě tam padl tam ten dragon, co mi tam má padnout. Lidi, vidíte u nového videa a dneska tady máme další video z Robloxu, tady z Dragon Simulatoru, já jsem tady dneska s... Myšákem. A Medixem. Aj. Tak, a čus. Tady v Dragon Simulatoru tady vyšel nějaký nový halloweenský update, takže tady jsou nějaký nový dragoni, tady. No, no tady se podíváme, no nějaká... Čaroděj se mě os. Nějaká mumie, nějak, no mumie nějaká. A nějaký čaroděj, to čaroděj aj mám tady. A taky jsem přidal i levelování. No, takže tady vidíte, že jsme... Medic se konečně dosáhl toho těch 8 draků. Po dlouhé době. Jo, jsem se tady... Takže mohl postavit další arény. Nemohl dostat. Dark Fox, Will a PR. Jo, pak tady ještě přidal nějaký takový vajco halloweensky, tak já si ho zkusím koupit. Jo, mě tam padl tam ten dragon, co mi tam má padnout. Kolik bere nějak 110 damage, ne? Jo, přesně, to 10 damage, přesně. Ty vole. Tyjo, to je štěstí. Znárek. Tak tady ho můžete vidět, to jo, dragona má i takový za sebou zelený trail. Oni by, ono no, si smrdí takto. A jsem si ještě obon defet, a mě za mě nepadlo. Ty se tady koupíš na poprvé a už ti padne takový dobrý drag. Já jsem si koupil, na podruhé jsem si to vajce koupil. Oho, to mi padá pěkně. A podívejte se na náš kanál a dejte tam odběr. Uvidíte tam luxusní videa z Jobloxu. Ano. I s Juráškem. Je to druhý díl. Jo. To ně. Vlastně, a přidali tady ještě jednu arénu, no. Jo. To je na začátku, no. 25. To se můžete vlastně teleportovat. Level 25 a 13 draků mám pocit. Bož, 14. O, Big Kiwi, mama. Tam jdu. A pak tady vpravo jsou aj nějaký, já nevím, nějaký bombonky, který musíte sbírat. To není problém tady pro toho mýho smradlavýho dragona. Tak já mu říkat smrad dragon. Řekej mu smradlavá deka. Škoda, že tady nejdu dávat jména těch dragonů. Jména. Pojmenovat. Jo no. To bylo dobrý. Pojmenovat. Třeba, že to sem přidají v budoucím, tak jako... Třeba... Třeba sem přidají, no. Nebo třeba pochýme. Pokud chcete vidět další díl z téhle mini, který tak bude u nás na kanále. Pojeha. Já už jsem level 19 skoro, co vy? Level 9? Já jsem level 17 a něco. Mám 40 tisíc coinů. Když tady bude více reklam v této videu, tak se nedívte, já jsem se šetřil na novou grafickou kartu. Aha. A nekoupí si za to žádný deky. Juráš, to je moje kiwi. Není. To je moje kiwi, to tak si ho kup penny za 20 korun. 15 korun. O, časky, časky. Pofumavansky. No. Takový štěstí mu. Mu tady padne nějaký zelený smraďoch. No a mě padne... Nic. No, mě padne velký kulový. Ještě 8% do novýho levelu. A zase si koupím ty halloweensky. Poté mi pomoct s tím velkým kiwi. Jo, počkej. To trvalo hodně dlouho, než by to ničil. Fonně. Tak, pojď taky vráš na to velký kiwi. Ček už jdu. Už jdu. Jinak teď v té aréně myslím, že je medvěd. Ano, lední. Teď dává 8,5 tisíce expu a 8,5 tisíce to coinů. Což je výhra. Fonně. O, mám 38 attack speed, to je strašně rychlý. Bacha, tady mám ty věci, to nemůžu se sbírat. Ty serpetinky? Jo. Tohle video je hlavně za účelem se dostat do další arény.
A ukázat, co je v tom updateu nového. Jo, a ukázat to, že jsem si, že jsem dostal toho dragona. Jsem level 19, no. Takže... Samozřejmě, o štěstí. Dragon. Takže co se mám otevřít, to Cyber Egg, nebo ten Halloween Egg? Halloween. Halloween Egg. Prosím, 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 prosím. No jasně. Mě padl nějaký šok dragon, ten ani není z halloweenského modu. To vlastně dnes... Oh, jasný. A to potom je k ničemu, když mi nepadne ten gelovický dragon. To jo. Ale prej má nějaký blesky. Aha, ten blesk dává prej 325 damage. Cože? Asi prdlajs. Kolik vůbec dává to nový to? No, teda, kolik se je to nový kladivo? Nech 50 tisíc, ne? On tam je nový? No jakože to další, potom co máme my. Jo, 50, ne, 60. 60? Na ní už skoro máš. Já jsem si smáznul všechny ty dragony, co jsem měl. Proč? Protože jsou to šutí. Jo, no. Mohlo by ti dát třeba aspoň nějaké peníze. Spíš ty... Drahokami. Drahokami, no. Aj vád, on není level toho 20, ale on se tam prostě dostal, vidíte ho tam? Jak se tam dostal? No už však to je cheater prostě, to je třeba noclip. A už vidíte, že se blížíme k tomu poslednímu. Oh. Při tohle bude předposlední, ta dvacítka, a potom je poslední, který je hnedka na začátku. Jak se tam jako dostal? To je moje, tvoje moje kiwi. Ne, není. No poně. Počkej, já potřebuji už otevřít to další vajce. Jo, a je to nový kód Halloween, tady ho můžete vidět, Halloween. Ale já ho jsem ho použil. Tej ten. Ubere 53. A ještě jeden mi padl, ale nevím kde je. Sonja. Ok, to je tady za zadního draka. Tej ten. Vidíte ho? Oh, počkejte. To mi má hustý s ním. Tej ten, ten nový. Takový ten duch. Ten s ním červenýma očima vypadá pěkně. Tak ale není pěknější než ten můj zelený. To není. Tak jasně. Jasně, když ho dostane, že... Smrada, smrad dragon. Mě to už skoro vůbec nic nepřidávají tyhle ty. Ty malý dávají 1%. To chce chodit na ty velký, no. No, kdyby tady nějaký byli. Na ty Big Mama. Já, jo. Našetřím 60 tisíc, mu tak nějak a budu se podívat, kolik stojí to kladivo. 60. Přesně? Jo, já jsem se díval. Okej. Kupte si urážku v merch. Asný. Tak. To mě zajímá, jestli už někdo v té poslední aréně třeba. Jo, podle mě jo. Jo, je. Tak ono teďka jako to hraje třeba, počkej. Pár tisíc lidí. To hraje... Ostřední kiwi. Kolik? 2312 lidí, no. O, tak ale tam když to prostě někde bylo vydaný, tak hrálo tam 5000 myslím nebo nějak tak. Ale furt je nejhranější prostě pet simulátor, no. Jako ze simulátoru takhle. Jo, ne, jo. Super training simulátor je nejhranější. Super power training. A jestli byste chtěli, abychom natočili super power training simulátor, tak můžete dát like. Nebo to napište do komentářů. Ano. Nebo jestli máme natočit třeba greeny. Nevím, no jestli se v tomhle videu dostaneme do té další arény. Já se budu tu opicu s tím růžovým zadkem. Takže je z ní strašně moc expo. Ale asi se tam nedostaneme, co do té další arény dneska. No to asi ne. Asi až příštím videu na našem kanále, no. Jo, pak tam vidím hnedka středníky, vidíš, na to hned budu. Tak. Ty krása, to, tohle aspoň dává tyho expu. Jo no. Já to ničím tady tohle kiwi. No, takže pokud se vám dnešní video líbilo, tak určitě dejte like, taky odběr, pokud mě ještě neodebíráte. A já se s vámi po dnešek loučím a čus. Čau. Čau.